pravidelně laděné rubriky Kam za informacemi z oboru. Dnes nás čeká ohlédnutí za konferencí Inforum a protože se blíží léto, provedu vás místy, které by vás mohly zajímat nejen z odborného hlediska. Hlavní město Praha se stalo místem, kde se konal již 17. ročník konference Inforum. V čele organizačního výboru stál inženýr Vladimír Karen, který působí jako výkonný ředitel ve společnosti Albertina Icon Praha, která se celkově podílela na organizaci této konference. Konference probíhala ve dnech 24. až 26. května a probíraly se následné tematiky: trendy a technologie v elektronických informačních zdrojích, koordinace, kooperace a komunikace, elektronické knihy v akademickém prostředí, efektivita informačních zdrojů a služeb, metody hodnocení výsledků vědy a zpřístupňování informací, historické fondy v digitální době, knihovna a finance a také budoucnost vyhledávání. Společnost Albertina Icon Praha zde oslavila své 20-leté výročí působnosti na úžasném večírku. Záznam celé konference, tedy především příspěvků přednášejících, můžete zhlédnout na studentském portálu nebo na YouTube pod účtem PIKS TV. Kam vyrazit o prázdninách? Co se takhle třeba na hradech a zámcích podívat do zámeckých knihoven? Nebo u nové architektury můžeme volit vědecké či nově vzniklé akademické knihovny? Pokud chceme získat další informace, navštívíme technická muzea. Národní technická knihovna, to je skutečně základ, ale už jste v ní doopravdy byli? Neváhejte! Máte-li vlastní tip či nápad, kam vyrazit, nezapomeňte nám napsat do komentářů. A věděli jste, že existuje i muzeum počítačů? Zajděte si do Hradce Králové. Máte-li vlastní tip či nápad, kam vyrazit, nezapomeňte nám napsat do komentářů. A to už je ode mě skutečně všechno. Užijte si prázdniny, jezděte na výlety, cestujte po světě a všechno nám to hlavně nezapomeňte napsat, nafotit či natočit. Nezapomeňte také, že všechny knihovny mají většinou přes léto omezený provoz, proto kdybyste se chtěli někam vypravit, tak si nejdřív zjistíte všechny informace. Jste přece informační pracovníci. Pěkné prázdniny.